Já vás zdravím páni a dámové u nového videa Happy Wheels. Já doufám, že se vám to bude líbit, protože já si to určitě užiju, i když přesně tento díl nahrávám už po třetí. Pokaždý jsem měl něco se zvukem a pak jsem zjistil, že mám mikrofon nastavený na 30 decibelů plus, takže fail. Doufám, že teď už to pojede v pohodě, protože jinak dneska si už nic nenahraju. Omlouvám se, že teď vidíte Twitter, ale nevím, no. Takže dáme si tady Browse Levels, to bude sranda. Epic Escape the Box. OK, why not? Puste mě. Au, ale furt žijem. Juhu! Like a boss. Tyjo, já doufám, že se vám tohle video fážně bude líbit. Fážně, normálně nové slovo, fážně. A doufám taky, že nebudete psát komenty typu, proč mluvíš tak rychle, teď na něčem nejezdíš, ne? Easy. Tohle bude easy. Překvapivě menší lag, protože mě zase otravuje Twitter, ale profík. Tak na to se rozjedeme od easy. OK. Mimochodem toto video bude mít takový 10 až 11 minut, protože Happy Wheels nemá cenu nahrávat třeba hodinový. I když já bych mohl, ale nic takového nebude leda, že byste někdy si vyžádali hodinový speciál. Ježi, to jsem zase kecnul nějakou blbost. A kurva. Teď jste nejspíš slyšeli nové vypípávací, spíš vyhornovací zvuk. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Hele, Jim Morrissey, to je ten, co vymyslel Happy Wheels, ne? BTV, Tobaskus Nova PewDiePie. To jsou 3 nejznámější lidi, co nahrávají Happy Wheels. Ano, no vlastně jo, že jo. Chuck Norris. Wow! Be careful, Chuck Norris hits you back. To jsem teď viděl. Wow! No need to rate. Takovýhle lidi mám rád, co prostě nechtějí tam na konci hodnocení. Je to takové normálnější. Tak. Classic ball throw. Challenge accepted. More balls. Wow! Oh shit. Tady ty levely mě vážně moc baví. Adventure time. OK. Here we go. Co to je za čapku? OK, vypadá tak Snoopy, ale Snoopy to asi nebude. A teď na mě nejspíš jiní řvete, co víte, co to je za čapku. Ne, spadla nám čapka, králík. Finn, co je Finn? Finn je konec, švédsky, ne? Ale jenom s jedním no, takže se 2 no, nevím. To je vážně hrozný opakovat všechno tolikrát. Neopakuju všechno, ale pár slov říkám. Představ se si, že to je hrozný. Pardon za ten Twitter, já to do příštího dílu to bude pryč, já bych to ještě mohl... Něco bych s tím mohl udělat, ale... All of your money. Thank goodness. Help us. Finn. Já jsem asi Finn. The Ice King kidnapped Princess Bubblegum. Princezna žvejkačka. Ano, trošku mi dneska hrabe, ale to vůbec nemusíte řešit, protože takhle budete mít aspoň několik videí vlastně za tenhle týden. Ani nevím, co je za den. Je 15. a den je středa. Takže do pátku budete mít určitě každý den jedno video. Se nemusíte těšit. Tak jako dneska ve středu ještě ne. Takže... Protože já bych to uploadnul bych to... No vlastně vyrendroval bych to asi až někde... V kolik? Je 7 hodin odpoledne, takže já bych to vyrendroval tak do 8 a v 9 ne, počkej, v 9 ne. A tak v 8:30 by to bylo uploadnutý. Tak. Gear Cars. Wow! OK. Máme tady nějaká kolečka, která se mi veľa páči. A doufám, že vám se to bude páčit taky. Ne, dobré, konec nějakého divného, vážně hodně divného přízvuku a můžeme se pustit do tohohle levelu, který vypadá velice zajímavě. Ne, kecam ani ne, a napíchli jsme se, takže to vůbec nejde udělat, je to naprosto nemožné, tento divný level. PewDiePie Stairs!
scare. Front flip. But that was backflip. Shut up. Dad! Ach jo, já to čtu tak opožděně, já vždycky než si to přečtu. OK. Přišli jsme o Timmyho. Front flip? Ne. Jo! Oh shit. Oh shit, what the fuck? Co to bylo? Tady vidíte, krásně mačkám ty tlačítka, to se mi hrozně moc líbí na tomto. OK, nebojte, nelaguje se to. Mně, ale laguje se to, protože je to zpomalené, že ano, protože by to bylo hrozně moc náročné, kdyby se to zpomalilo třeba na 800 fps. Tak jsme spadli. OK. Co teď? Ne, Kolo, co to děláš? Ach jo, to se mi líbí, tohle exit menu. OK. XXX Olympics Day 9. OK. Welcome to Day 9 of the 2012 Summer Olympics. In this challenge you must get completely across a row of watermelons without falling or dying. No problema, señorita. Wow! První pokus. Oh, krása. To se mi povedlo. Nechci se chválit, ale tohle se mi fakt povedlo. Zombie identifier, něco, identifikátor. Asi jo. Crawler. The slowest type of zombie in the game. It's weak and easy to kill, not very abundant in the game. Walker. Sprinter. Boomer. Boomer. It explodes. What? OK, zůstala mu tam ruka, fail. Shooter. Co to bylo? Butcher. To je řezník, OK. Tank. Left 4 Dead, OK. Pop. Svička. Infected. Oh, fuj. Ram. Co je ram? Oh shit, co to je? Worm. Oh, červík. Oh, like a boss. Z-Tix. OK. Hellhound. Ne. To už nepůjde, to se moc laguje. Ne, nelaguje ani moc, ale tak to je trošku jedno. Toilet paper needed. Právě House uploadnul další cestu za drakem. A.k.a. cestu do konce, ale to už je trošku jedno. Tak, plants. Jú! Co ty tam děláš? Počkej, tohle to spí? What the fuck? Takže, no, no comment, hele, Subway. Jú! Zamilovaný párek. Oh, chudák, se mi zlomily nohy. Santovi, chudák Santa. Máš to ale dělák. No toilet paper here, forget. Fagot. OK. Pardon za tohle moc. A ten Twitter mě vážně občas zabíjí. Girls don't use toilet paper. Od kdy? To je jedno. Pop. Wow! I'm dead. Srdce. Ne, ono mě to zabilo. Ach jo. Takže, co tu máme dál? Alien Planet 4. Like a boss. Mimochodem, moc bych se vás chtěl zeptat, jestli byste mi nedoporučili nějakou strašidelnou hru like Ip, nebo Nightmare Desert, nebo jak se to jmenuje. Zkrátka něco takového na let's play. Něco vážně málo náročného. No náročný to nemusí být zas tak úplně málo, ale prostě něco neobvyklého indie hru, která je strašidelná. Wow! Hele, King Kongova tlapka. Ne, hoba. Wow! Oh shit. Brouk. Vidíte, bugy jsou v Happy Wheels. A hop.
Ty, já doufám, že už ten zvuk nahrávám vážně dobré, protože jinak už nevím. Ne! Shit. Oh shit, yeah. Máme rybu k snídaní. Juhu. Oh shit. Trošku jsem se lek, to musím přiznat, ale... Hej, tam byla hustá žížela. Hustá žížela, minuta nám trvala. Tak jo, dáme si poslední level třeba. PewDiePie quiz hard. Like a boss. PewDiePie PDP quiz. Hope you enjoy. Let's see if you are real bro. What is PewDiePie most moment? Počkejte. Playing most at... Cože? What is... No nejvíc hrali, ale to je jedno. Tak jo. Megaram, tak jo, poslední level. Snad se vám to bude líbit. Megaram Backflip Challenge. Wait for important information. Nezajímá mě to. 2, 3, 4, 5. 5! Oh shit, co to máme s krkem? Wow! Oh shit. Co to tady je? To něco nového v Happy News? Já nevím, co to je. Snad mě tam bude slyšet, protože, hele, Etho uploadnul další video, ale to je úplně jedno. Boran ještě, no tak jo, poslední díl. Poslední kolo, ne, už se ho nedáme, protože to tam nechce. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte mě podpořit. Vážně hodně. Jedním lajkem nahoru, palcem hore, máte to tady dole. Budu hrozně moc rád za každý like, protože pro vás to dělám a jsem rád, když se vám to líbí. Pro hejtry mám takový challenge. Zkuste dát 7,5 milionu dislikeů. Jeden člověk, když dá 7,5 milionu dislikeů, tak jako like a boss. Ne, dělám si srandu. Pokud možno nemusíte to dislikeovat, ale když vám to udělá radost, tak klidně ten dislike dejte, mě to fakt nějak nevadí. Já jsem rád za ty lajky. Takže doufám, že se vám to líbilo a ahoj u nějakého dalšího videa, nejspíš Happy Wheels nebo Minecraft, takže čau! Holy shit.